Milí studenti, v tuto chvíli se budeme věnovat brzdění stejnosměrných strojů s cizím buzením. Uvědomme si, že podobně jako v případě rozběhu, tak i v případě brzdění ten stroj musí být jmenovitě nabuzený. Takže důležitá věc, stroj je jmenovitě nabuzen. U strojů s permanentními magnety je to zajištěno, u strojů s budícím vynutím toho musíme docílit, tedy připojením budícího vynutí k samostatnému zdroji napětí. Dejme tomu, že tato podmínka už je splněná a podívejme se, jaké způsoby brzdění máme. Tak tyto způsoby se velmi podobají způsobům pro brzdění asynchronních strojů. Takže začněme tím nejpoužívanějším, a to je za prvé brzdění generátorické, pak je brzdění do odporu a pak je brzdění, které je velmi málo významné, a to je vlastně brzdění protiproudem. My ho tady nicméně diskutovat budeme a nějakou zmínku mu věnujeme. Tak, začněme brzděním generátorickým. Tady nás asi napadne, že pokud kotva má pracovat jako generátor a dodávat výkon do sítě, tak musí být bezpodmínečně připojená na síť. To znamená, toto brzdění je závislé na síti, takže kotva toho stroje, která má základní kotevní odpor RA, já ho sem takto dokreslím, byť je schovaný uvnitř té kotvy, se připojí na napěťový zdroj U. Napětí jdeme značit červeně, takže zde je svorkové napětí U, zde je indukované napětí UI. No a pokud se bavíme o brzdění, tak určitě víte, že vlastně moment obrátí svůj směr, tudíž obrátí svůj směr i proud. Takže, milí studenti, skutečný proud, který teče tím obvodem, má tento směr. Já ho budu značit modře a označím ho I s čárkou. A I s čárkou je vlastně skutečný směr proudu v okamžiku toho brzdění. Tak, všimněte si, že při tomto směru proudu je kotva v režimu zdroje elektrického a tento vnější zdroj přechází do režimu spotřebiče. A tento proud I s čárkou je tedy pochopitelně kladný. No, jak jsem už říkal, kotva je generátor, kotva je vlastně teďko dynamo. Ale veškeré moje výchozí úvahy jsem dělal pro kotvu v režimu motoru. Čili moje úvahy a moje rovnice, které jsem vysvětloval v předešlém videu, byly pro tuto orientaci proudu. Takže takto byl orientovaný proud I, na kterém jsem odvodil ty důležité rovnice. No ale všimněte si, že vlastně proud I je jenom záporně vzatý proud I s čárkou, no a jelikož ten, proud, ten skutečný proud I s čárkou je kladný, no tak proud I je záporný. Takže tady odsud mi plyne, že vlastně můžu vycházet z té dohodnuté orientace proudu z minulého videa, ale proud I budu brát jako záporný. Myslím, že toto jsou základy elektrotechniky, abych byl teda ještě trošku konkrétnější, tak pokud například ten proud I s čárkou bude 5 ampér, 5 ampér teče v tomto směru, tak to můžu stejně tak říct, že je to naprosto totožné, jako když minus 5 ampér poteče v tom obráceném směru. Určitě vidíte, že vlastně 5 ampér tekoucích doleva je stejných jako minus 5 ampér tekoucích doprava. Tak, já už se od této chvíle budu držet té zelené orientace s tím, že proud budu brát jako záporný. Tak, podívejme se na naši napěťovou rovnici. Ta nám říká, že svorkové napětí se rovná k fi omega plus RA krát I, takže sem budeme dosazovat ten náš záporný proud. Takže toto I je vlastně
menší než 0 a toto k fi má význam indukovaného napětí do kotvy. A určitě vidíte, že vlastně to svorkové napětí je teďko menší než napětí indukované. Jinými slovy, indukované napětí musí převýšit to napětí svorkové. Ano, takže ještě jednou opakuji, při tomto způsobu brzdění to UI musí být větší než to napětí U a je větší právě o ten rozdíl RA krát I. Myslím, že toto není problém, tyto rovnice si promyslete. Je to skutečně napěťová rovnice, kterou už znáte, pouze do ní dosazuji záporný proud, protože jsem v oblasti generátoru. Tak, tím modrým skutečným proudem už se dále trápit nebudu, vezmu rovnici, kterou znám a proud budu brát záporný a vyjde mi, že UI je větší než U. Co to znamená? Znamená to, že vlastně úhlová rychlost toho stroje musí převýšit úhlovou rychlost na prázdno, takže určitě víte, že vlastně na prázdno, kdybyste připojili na zdroj napětí bez zátěže, tak by byla úhlová rychlost omega 0, čili U by se rovnalo k fi krát omega 0, to by platilo bez zátěže, no a UI se rovná k fi omega, to je tedy v případě toho brzdění, no a protože UI je větší než U, jak jsme už řekli, tak nám z toho vyplývá, že úhlová rychlost rotoru je větší než úhlová rychlost na prázdno. Tak, přejdeme k mechanickým charakteristikám, kde to bude krásně vidět. Takže zde máme tedy úhlovou rychlost, zde máme moment. Mechanická charakteristika jmenovitě nabuzeného stroje se základním kotevním odporem RA vypadá takto. Je to skloněná přímka. Zde tedy máme úhlovou rychlost omega 0 a zde je tedy pracovní oblast toho generátoru, nebo dynama, chcete-li. No, toto je nutná podmínka pro to brzdění, ale podívejme se teď trochu na její omezení. Já jsem se tady bavil o připojení ke zdroji. Vidíte tento zdroj napětí U. Ale řada zdrojů má problém, a sice v tom, že umožňuje pouze jednosměrný průchod proudu. Pokud byste si za tento zdroj vzali například jednofázový transformátor nebo i třífázový, to je celkem jedno, já to teď budu uvažovat na jedné fázi, a zde by byl obyčejný neřízený usměrňovač, který jste měli jistě velmi hezky vysvětlený v elektronice. Vypadá takto. Tady byste měli to napětí U pro tu kotvu. No tak si uvědomte, že ten proud může procházet tímto směrem. Ty diody vlastně ho pustí, ty diody jsou polované propustně, ale ve chvíli, kdy ten proud by tekl v tom našem vyznačeném modrém směru, tak ho ty diody nepustí a ten zdroj teda energii nepřijme. To znamená, ten generátorický chod je možný jenom za předpokladu, že zdroj umožňuje obousměrný průchod proudu. Zdroj umožňuje obousměrný průchod proudu. Jinými slovy, je schopen přijímat výkon. Tak. A které zdroje to jsou a které to nejsou? Takže červeně budu psát ty, které to umožňují, jako ano. Tak, rozhodně to bude akumulátor. V případě, že stroj přejde do generátorického chodu, tak akumulátor se bude nabíjet. Rozhodně by to mohl být i řízený usměrňováč v nějakém speciálním zapojení. Pozor, ne polořízený, ale plně řízený, takže řízený můstek,
to také umožňuje, ale jenom za určitých podmínek. Ty tady dále rozebírat nebudeme, ale pokud bychom tedy měli k dispozici tyristory a vhodné řídicí obvody, tak bychom mohli i s tímto plně řízeným můstkem rekuperovat. To znamená, ten plně řízený můstek by pracoval vlastně jako střídač, byl by připojený na střídavou síť, to už tady dále nekreslím, a převáděl by ten stejnosměrný výkon na střídavý. Mluvilo by se o takzvaném invertorovém chodu, ale to je dneska velmi málo používané zapojení, takže já ho jenom přejdu tím, že to je možné, ale nepoužívá se. Další alternativou může být nějaké rotační soustrojí. Za tímto účelem se používala takzvaná Leonardova skupina. Já to tady opět nebudu dále rozebírat. Myslím si, že je to spíše záležitost historická, ale velmi zajímavá. Takže Leonardova skupina je vlastně rotační soustrojí, které umožňuje obousměrný průtok výkonu. A samozřejmě by to mohl být i speciálně upravený pulzní měnič, který v současné době asi bychom měli dát spíše na první místo. Takže speciální pulzní měnič. Zde by šlo o měnič zvyšující, proto mu říkám speciální, ten by to umožňoval, ale podrobnému popisu se tu teď věnovat nebudeme. Takže já bych toto spíše potrhl, protože rekuperace s těmi speciálními pulzními měniči je dneska asi nejčastější. Tak, ostatně, milí studenti, uvědomte si, že i vozidla, která mají akumulátory a stejnosměrné motory, ten měnič tam přece jen vřazený mají za účelem omezení toho rekuperačního proudu. No, vezměme jinou barvu, třeba barvu zelenou, a napišme si, kde rekuperovat nemůžeme. Nemůžeme rekuperovat do neřízených usměrňovačů. A prosím vás, říkám to proto, že neřízených usměrňovačů je většina. A neřízené usměrňovače máme i v trakci, to znamená, trakční pohony jsou napájené neřízenými usměrňovači, takže zde rekuperace není možná, ale pokud máme na lince další odběr, tak vlastně proud nepoteče do toho neřízeného usměrňovače, ale poteče do například kotvy nebo vozidla, které je na té trati. To znamená, půjde vlastně o výměnu výkonu mezi strojem, který brzdí, a strojem, který se rozjíždí. To znamená, jeden stroj musí být v režimu dynama a druhý musí být tedy v režimu motoru. Takže sem doplníme tedy takovou poznámku, že trakční měnírny mají neřízené usměrňovače, ale rekuperace je tam možná pouze v případě, že tedy proud nepoteče do toho neřízeného usměrňovače, ale poteče do dalšího vozidla, které máme na lince. Tak, to bychom asi měli případy, kdy rekuperovat můžeme, a případ, kdy rekuperovat nemůžeme. No a přejdeme na další způsob brzdění, a to je brzdění do odporu. Takže pokud máme odporové brzdění, tak stroj se samozřejmě opět musí nabudit, budící vynutí už kreslit nebudu, a na jeho svorky se připojí brzdný odpor. Odsud už je jasné, že veškerá odbrzděná energie v tom obvodu se přeměňuje na teplo. To znamená, jde o způsob poměrně nehospodárný. Na druhou stranu jeho velikou výhodou je, že je nezávislý na napájecí síti. Na síti. A tou sítí pochopitelně rozumím opět síť stejnosměrnou, čili byla by to například síť pro napájení tramvají. Čili tímto způsobem můžeme brzdit i v případě, že například na té lince není odběr, nebo nastane v trakci porucha. Například by od té tramvaje odpadl pantograf. Tak,
To je veliká výhoda a vlastně kvůli této veliké výhodě se tento způsob brzdění používá dodnes a je tedy standardně ve všech vozidlech se stejnosměrnými stroji. No, podívejme se na mechanické charakteristiky. Tak milí studenti, teď možná trošku tápete, ale já vám napovím. Já se nechci učit nic nového, já využiju to, co už znám. A tady je takovýhle pěkný vodič, takovýhle pěkný zkrát, co kdybych si ho představil jako zdroj vnějšího napětí, který je ale nulový. Vidíte to? Čili tento kus vodiče si představím jako ideální zdroj nulového napětí. No a v tu chvíli už použiju všechno, co znám. To znamená, napíšu si rovnici mechanické charakteristiky U lomeno K fi minus M kráte. A tady bych měl vlastně celkový brzdný odpor, čili brzdný odpor té samotné kotvy plus ten přídavný brzdný odpor. Takže tady bylo třeba RA s čárkou plus R lomeno K fi to celé na druhou. No a teď velké zjednodušení, vnější napětí v obvodu je nula. Takže toto je nula, čili vypadne vlastně první člen a přijdu na to, že úhlová rychlost je minus M kráté to RA s čárkou plus R lomeno K fi to celé na druhou. Jak to vypadá vyjádřené graficky, podívejme se na to, tak pochopitelně je to opět přímka, ale tato přímka prochází počátkem. To znamená, když tady chybí ten první člen, tak ta přímka je vlastně posunutá do nuly a ten brzdný odpor určuje strmost té přímky. Takže zkusme si sem teď nakreslit takhle dvě přímky, dvě charakteristiky. Tato charakteristika bude pro strmější, bude například pro RA1, tato bude pro RA2. Čili ještě jednou podotýkám, že odpor v obvodu kotvy je toto celé, toto je vlastně RA jakoby. A podívejme se, který z těch odporů je větší. Takže větší odpor znamená větší strmost. Takže v mém případě ta strmější přímka, to znamená s tím odporem RA1, ten odpor RA1 je tedy větší než odpor RA2, asi takto bych to řekl. Takže při velkém brzdném odporu ta přímka je strmá a při malém brzdném odporu ta přímka je více položená. Všimněte si ale jedné velmi důležité věci. Zde vlastně procházím všechny tyto přímky nulovým bodem. To znamená, tento způsob brzdění má při nulové úhlové rychlosti nulový moment a není pochopitelně schopen ten stroj udržet v klidu. Což bude ostatně vlastnost i způsobu následujícího. Takže toto by bylo brzdění do odporu a přejdeme k dalšímu, a sice k brzdění proti proudem. Tak, jde vlastně o reverzaci stroje za chodu. Já slovo reverzace tady dávám do uvozovek, protože reverzace vlastně nastane až v okamžiku, kdy se změní směr otáčení toho stroje. Uvědomme si, že když brzdíme pohon, tak směr úhlové rychlosti, čili směr vlastně točení toho rotoru, je po celou dobu brzdění stejný a je stejný, jako byl v motorickém chodu. To znamená, díky momentu setrvačnosti tohoto mechanismu se celý pohon otáčí stále úhlovou rychlostí, která má tento směr. Naším cílem je tedy tuto úhlovou rychlost co nejvíce přiblížit nule, to znamená stroj zastavit. A vlastně jediné, co se zde otáčí, je směr momentu. Takže kotva musí vyvozovat takto orientovaný moment, a tedy moment obráceně orientovaný, než byl v tom motorickém chodu. Takže podívejme se, připomeňme si, jak se počítá moment stejnosměrného cizebuzeného stroje. Zde už máme tedy konkrétně stroj s cizím buzením
A určitě vzpomínáte na momentovou rovnici, která nám říká, že moment stroje je roven součinu K, Fi, I. S desetým proudem I pochopitelně rozumí kotevní proud, takže bychom mohli doplnit I, A. Ale chceme-li obrátit směr točení momentu, tak na to můžeme jít dvěma způsoby. Já každý z těch způsobů vyznačím jednou barvou. Způsob A je nejpoužívanější. A je to vlastně změna směru kotevního proudu při zachovaném směru budícího toku. Takže za A tedy měníme směr proudu v té kotvě při zachování budícího toku. Takže pokud máme tedy stroj, kotvu a buzení, tak v tom případě za A buzení necháme tak, jak je. Ostatně to může být provedené i permanentními magnety. Tady v tom budícím obvodu se vůbec nic neděje. A v tuto chvíli máme obrátit směr proudu ve vodičích té kotvy. Takže předpokládejme, že zde je zdroj a původně tedy v motorickém chodu proud tekl od zhora dolů a pokud ho chci obrátit, tak má téct od zdola nahoru. To znamená, že takto prokřížím vodiče kotvy. Takže způsob A vlastně je změna kotevního proudu, respektive změna směru kotevního proudu, která tedy vyvolá změnu směru tažného momentu. Ten stroj v tuto chvíli bude táhnout obráceným momentem, než v tom motorickém chodu, pochopitelně. Způsob B je méně používaný, ale v podstatě také zajímavý. Znamená obrátit člen K Fi. Tak určitě nás napadne, že ta konstanta K se obrátit tady nemůže, ale může se obrátit směr magnetického indukčního toku. To je pochopitelně možné jenom u strojů, které mají budící vynutí. U permanentního magnetu nemůžeme nic obracet. Ten magnet tam je prostě nalepený a k němu se vůbec nedostaneme. Takže za B vlastně u strojů s budícím vynutím obracíme směr budícího toku, takže kotvu necháme tak, jak je, tak to bude kotva připojená ke zdroji a teďko přehodíme konce budícího vynutí. Takže zde kreslím modře prokřížení vodičů a zůstává nám tady takhle orientovaný zdroj. Takže máme dva základní způsoby, které vedou vlastně k reverzaci toho stejnosměrného stroje s cizím buzením. A to záměna konců kotvy a záměna konců buzení. Tak, každý z těch způsobů má nějakou výhodu a nevýhodu. Nejpoužívanější je vlastně změna přívodu kotvy, protože v té kotvě je relativně malá indukčnost. Vzpomeňte si, že přepolovávání vlastně těch vývodů znamená také změnu směru proudu v té kotevní indukčnosti, čili rozpojuje se tam a přepojuje se tam obvod s indukčností. A pokud ta indukčnost je co možná nejmenší, tak je to pro ty spínací prvky nejlepší. Takže tenhle způsob je preferovaný a také mimo jiné jeho výhoda, že se dá provést i u motorů buzených permanentními magnety. Tento způsob druhý je sice možný, ale málo používaný. Uvědomme si, že indukčnost budícího vynutí je mnohonásobně větší než indukčnost kotevního obvodu a zde teda rozpojujeme obvod s vysokou indukčností. Jakousi malou výhodou bývá fakt, že vlastně budící proudy těch motorů jsou menší než proudy kotevní, zpravidla tedy. To znamená, tady zase přepojujeme obvod, který je tedy protékaný menším proudem a ty prvky můžou být tedy můžou být dělané na menší proudy, ty spínací prvky. Tak, já jsem tady naznačil dva způsoby, které vedou ke změně směru tažného momentu, čili vedly by k reverzaci stroje, to znamená ke změně směru točení.
Já jsem to slovo reverzace dal do úvozovek a já se vlastně k té samotné reverzaci ani dostat nechci. Já chci, aby ten motor měl stále stejný směr úhlové rychlosti, ale otočil se točivý moment. Tak, podívejme se, jak to bude vypadat na mechanických charakteristikách. Tak, představme si, že původní mechanická charakteristika vypadá takto a já zde teď přehodím například napětí. Takže zde máme nulu a v tom prvním případě měníme vlastně orientaci napětí. Vy kdybyste byli přímo na svorkách toho stroje, tak napětí naměříte takto orientované, že ano? Zde máme U a pak by teda U se objevilo takto orientované na kartáčích toho stroje. Tak jak to bude vypadat? Ta nová charakteristika toho stroje bude vypadat následovně. Ta se vlastně posune dolů a byla by teoreticky rovnoběžná s tou původní. Čili toto je charakteristika po provedení té reverzace. A teďko se podívejme na jednu věc. Díky momentu setrvačnosti toho pohonu máme nějakou ustálenou úhlovou rychlost. Jsme například v tomto bodě. Tady je úhlová rychlost omega, která se nemůže změnit skokem. No a teď si podívejte, čili tohle je pro původní, to znamená motor. A teď se podívejte, kdybychom udělali pouze tuto záměnu konců kotvy a úhlová rychlost by se neměnila, tak se, milí studenti, podívejte na jednu věc. Jak velký by byl ten brzdný moment? To znamená, brzdný moment by se přesunul do záporna a šlo by o průsečík té nové charakteristiky, to znamená té charakteristiky po přepnutí kotvy, přepnutí vývodu kotvy. S touto modrou přímkou. Tak, já už ten průsečík tady asi dále dokreslovat nebudu, protáhnu to, co se dá. A aha, to měla přímka, takže ještě jeden pokus. Tak, a teď se na to podíváme společně a přijdeme na následující. Ten brzdný moment by byl záporný a neúměrně velký. Ten průsečík by ležel někde tady a podívejte se, jaký by byl brzdný moment a jaký byl tažný moment toho stroje. Takže určitě tušíte, že ten stroj by to nevydržel. Takže vlastně tato pouhé prohození konců kotvy nebo i buzení není možné, ale my musíme tu původní charakteristiku jaksi zestrmit. To znamená, nám se nelíbí, že ta nová charakteristika, tu novou charakteristiku musíme zestrmit, nám se nelíbí, že je takto plochá, nám by se líbilo, kdyby ta charakteristika vypadala takto například. A víte, že strmost té mechanické charakteristiky je ovlivněná velikostí kotevního odporu. Takže uděláme tu věc, že do obvodu té kotvy v obou případech musíme zařadit bezpodmínečně odpor, jehož úkolem bude omezit proud a vlastně tu charakteristiku tedy nejenom posunout z plus omega nula na minus omega nula, ale také jí, jak jsem už říkal, udělat strmější tak, abychom dostali nějaké reálné brzdné momenty. To znamená brzdné momenty, které ten stroj vydrží. Takže teďko odbočuji od reverzace, ta už byla vysvětlená a přikreslím velmi důležitou součást brzdění protiproudem a to je vřazení brzdného odporu. Tento brzdný odpor si dokonce dovolím vybarvit, protože je velmi, velmi důležitý a jak jste viděli před chvílí, tak bez něj by ty brzdné momenty byly neúměrně velké a poškodily by buď to pohon nebo ten stroj.
Takže brzdný odpor se musí dát do série s kotvou a následně se tedy buď přehodí konce kotvy, anebo přehodí konce buzení. V obou případech dostáváme tuto brzdnou charakteristiku a brzdný moment bychom odečetli jakožto průsečík vlastně úhlové rychlosti a té nové brzdné charakteristiky. Všimněte si, že ten pohon bude tedy brzdit. V tomto bodě, vlastně v tomto bodě omega rovno 0 se dostane do klidu, ale moment není nulový a ten stroj vyvozuje takto velký záporný moment. To znamená, od tohoto bodu počínaje dolů, by šlo v pravém slova smyslu o reverzaci a ten stroj by se začal otáčet obráceně. To my ale nechceme. Naším cílem není reverzace jako taková. My chceme pouze dobrzdit do klidu a následně tedy musíme zajistit, aby ten stroj se netočil obráceně. To znamená, tento brzdný moment v klidu musí vymizet. No a nejjednodušší cesta je, že po dosažení klidu odpojujeme kotvu. Takže tento zdroj je ještě v sérii se spínačem, takže kromě brzdného odporu zde musí být ještě spínací prvky. Já je samozřejmě dokreslím do obou případů brzdění. Takže zde máme spínač a zde budeme mít spínač a při dosažení nulové úhlové rychlosti ty spínače odpojujeme. Odpojujeme tedy kotvu a ve chvíli, kdy je odpojená kotva, tak odpojujeme i buzení. Milí studenti, všimněte si, že u všech způsobů brzdění, vlastně po dobrzdění do klidu, nemáme žádný moment, to znamená ve shodě s asynchronními stroji, je nutné tedy pohon v klidu držet mechanicky. Čili pokud je nutnost držení toho pohonu v klidu, je potřeba mechanická brzda. Takže v klidu se pohon v případě potřeby drží mechanickou brzdou. A to se prosím pěkně týká všech způsobů brzdění. Připomeňte si brzdění asynchronních strojů, tam to bylo velmi podobné. Tak, pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.